Čau, čau, takže dneska jsem začal točit recenzi na Pilu Hech, takže na to se můžete určitě těšit. A dneska jsem chtěl točit ten videoklip na Nikdy nevíš, co přijde, ale bohužel k tomu nedošlo, protože můžete se podívat, jaké počasí venku, masakr, a to se ještě jede Valašská rally, jinak jede Valašská rally, se jede, ale bohužel bez diváků, je to jenom online, takže masakr, takže takhle. A jak říkám, Pila Hech bude recenze, už jsem mu teďka natočil úvod. A zítra ještě budu další část vlastně venku, se bude točit, jak se Pila vlastně startuje a její vlastnosti a tak, jak prostě funguje a jak frčí a jede. Jo, jinak ten videoklip na Nikdy nevíš, co přijde, se taky budu snažit zítra natočit, takže uvidíme podle počasí. To bylo všecko ode mě a za chvilku se možná uvidíme asi nejspíš na streamu. Takže zatím čau.